Čau, já jsem Seneček 11 z GameGeeper.cz a já vás opravdu po delší době vítám zase u dalšího dílu ze série Syncast. V této sérii říkám různé novinky, důležité informace a je to vlastně takovej souhrn i věcí, co se staly teďkon v posledních dnech. Taková rekapitulace. Každopádně proč nebyl teďkon Syncast? Je to z toho důvodu, že teď se to opravdu hodně nahromadilo. Nejdřív jsme měli praxe ve škole a měli jsme i různé práce do školy, takže na to nebyl čas. Ještě do toho potom jsem editoval ten speciál za 50 000 odběratelů, což zabralo taky dost času, takže jsem na to zase neměl čas. A potom jsem zase natáčel zásobu let's playů normálních předtím, než pojedu na dovolenou, abych to všechno stihl, protože teďkon vlastně v neděli pojedu už na dovolenou a předtím jsem to chtěl mít všechno natočený. No a to zabralo opravdu dost času, takže jsem vůbec nestihl teďkon jakou dobu natočit žádný Syncast. Už ani nevím, kdy vlastně byl naposledy díl, ale už je to opravdu nějakou delší dobu. Každopádně teď už mám tu zásobu na dovolenou natočenou, už mi zbývá jenom vyrendrovat jedno video a uploadnout a bude to všechno kompletně hotový, takže jak budu na dovolený, tak videa budete mít úplně normálně. A celkově samozřejmě začínají prázdniny, což znamená, že budu mít o hodně víc času. Sice jsou i různé věci, díky kterým třeba tolik času mít nebudu, ale pořád si myslím, že to bude o hodně lepší než za školního roku, protože přece jenom škola není, tak prostě toho času je fakt jednou tolik. Teďko na prázdninách si plánuju dělat autoškolu, což mi taky asi sebere dost času, ale nestihnu to samozřejmě ani za celý prázdniny udělat, protože to trvá asi možná 6 týdnů, ale já to budu ještě rozložený na delší dobu. Chci, abych začal dělat tu autoškolu teďkon v srpnu nějak a mohl bych to ukončit tak nějak různý ty povinný jízdy a tak někdy na konci října a potom, protože v listopadu potom na začátku budu mít narozeniny, budu mít konečně 18, tak potom teprve budu moct udělat ty zkoušky, tak potom je snad udělám hned potom, nějak chci to mít potom co nejdřív, potom co budu mít narozeniny a potom konečně snad budu mít řidičák, pokud se to povede. Pokud budu jezdit tak jako třeba v Eurotraku, v reálu, tak asi žádný řidičák nebude. No, ale to se uvidí. Každopádně bych o prázdninách chtěl natočit různý videa, různý projekty, na který třeba by nebyl čas normálního školního roku. Samozřejmě plánuju natočit nějaký ask a třeba i nějakou specialitku, třeba nějaký sketch nebo něco, ale to se všechno uvidí, jak to všechno vyjde. V tadyhletom Syncastu bych rád už konečně vyhodnotil anketu, o který jsem mluvil už docela dost v různých randomech a tak a docela dostkrát jsem ji už sdílel. Hlasovalo vás tam poměrně hodně a tadyhleta anketa se skládala z dvou, dá se říct, fází. První fáze byla anketa, kde jste mohli, v obou těchto anketách jste mohli vybrat víc možností. A první fáze byla anketa o nejmíň žádnou sérii, o nejmíň oblíbenou sérii a druhá byla naopak o nejoblíbenější sérii. Tadyhle ty dvě ankety jsem vyhodnocoval společně a potom jsem to sčítal, ale samozřejmě nebylo to jako, že za první místa v obou anketách by byl plný počet bodů. Bylo to tak, že za první místo v té, že to je nejžádanější, bylo 12 bodů, což bylo maximum za tu jednu anketu a potom za tu druhou anketu. O tu nejméně žádanou sérii bylo za první místo zase naopak 0 bodů, nebo spíš vlastně 1 bod. Takže díky tomu se to takhle sečetlo a vyšlo to, jak to vyšlo. Začneme od konce. Na 10. místě se umístilo, jak jsem i očekával, Far Cry 4. To celkově není až tolik žádaná série oproti těm ostatním sériím, takže jsem se tímto rozhodl tuhle tu sérii ukončit. Neříkám, že se k ní nikdy nevrátíme, spíš bych to bral jako takovou pozastavenou sérii, takže to pozastavená série, buď bude později už opravdu finálně ukončit, anebo se k ní ještě někdy vrátíme, třeba až nebude tolik toho, co natáčet, což teda nevím, jestli někdy bude, protože vždycky je co natáčet, ale to se uvidí. Na 9. tedy předposledním místě se umístilo Battlefield Hardline, což je poměrně hodně nová série, ale celkově o ní nebyl tolik zájem a nebylo to tolik úspěšný jako jiný série a navíc podle hodnocení to i takhle vyšlo, takže tadyhle tu sérii taky ukončuju, i když na to nebylo moc dílu, ale neznamená to, že na to nikdy nebude let's play, pořád to může být někdy v nějakém streamu třeba, anebo někdy na to občas prostě nějaký let's play být může, ale není to už jako série. Na 8. místě se umístilo Emergency 5, ale to ukončovat nebudu, protože za prvý mě to dost baví a za druhý navíc už jsme docela v hodně pokročilý fázi toho příběhu nebo těch misí a myslím si, že už nám zbývá, pokud vůbec nějaká mise, tak jedna, dvě možná, takže už opravdu toho zbývá málo a tím pádem se
si řekl, že to ještě dohrajeme a jak to bude potom dál, to se uvidí. Ale předpokládám, že volnou jízdu třeba, nebo volnou jízdu, volnou hru už asi hrát nebudeme, ale a potom by byla jakože dokončena tadyhle ta série, ale předčasně ji ukončovat rozhodně nebudeme. Na 7. místě se umístilo The Crew, ale nebojte, to nebudu ukončovat, protože tam je toho opravdu ještě hodně co dělat, ještě nám zbývá spousta závodu a tak, navíc bych rád zanechal nějakou závodní hru, která by se třeba eventuálně dala hrát i s nějakým volantem nebo tak. Vím, že z toho teďka nebyl dlouhý let's play, ale je to hlavně z toho důvodu, že teďka, když jsem chtěl na to natočit, tak prostě z nějakého důvodu se mi to nechtělo zapnout, vždycky to spadlo, takže to budu muset asi přeinstalovat, do čehož se mi moc nechtělo, takže asi zřejmě, jak se vrátím potom z dovolený, tak na to potom natočím, ale teďka v následujících 14 dnech, co už mám natočený videa, tak to ještě nebude, ale potom bych na to nějaký let's play chtěl vydávat normálně. Na 6. místě se umístilo Spin Tires a ze Spin Tires teďka už nějakou delší dobu zase nebyly žádný videa, ale nechci to zase úplně ukončovat, takže jsem si řekl, že to bude nepravidelná série. To znamená, že z toho prostě občas let's play budou. Ono v podstatě to bude úplně to samý, akorát prostě jde jenom o ten termín, jak se to řekne, ale říkám si, že když to není tak často, tak aby to nebylo jako pravidelná série, protože to je pravda, že to pravidelný moc není, když to je tak možná jednou za měsíc, jestli vůbec. Ale nebojte se, určitě z toho ještě nějaký let's play budou, možná že i už hodně brzo, ale to se všechno uvidí. Takže tedy Spin Tires bude nepravidelná série. Na 5. místě se umístilo Battlefield 4 a to bude pokračovat už úplně normálně. Za první mě to teďkon dost baví, tím, že mám to premium a myslím si, že i tím je to od vás žádanější, protože tam máme spoustu nových možností, nový zbraně, nový mapy, nový všechno a navíc je to poměrně dost sledovaný. Na 4. místě se umístilo Stranded Deep, to bude normálně zatím dál pokračovat, ale uvažuji, jestli za pár dílů nebo v nějaký dohlednější době to nepozastavit a potom nepokračovat někdy později, až vyjde nějaká nová verze, protože nějaká víc stabilní verze, protože třeba, co jsem teďko natáčel, tak mi to párkrát spadlo za prvý, za další prostě je to takový teďko pořád dokola, protože vždycky nějak musíme začínat na novém světě a tak dále, takže a už buď už z toho důvodu, že vyšel nějaký patch, nebo prostě z nějakého jiného důvodu, že jsou nějaký problémy s tím, takže jsem si říkal, že ještě asi budem nějak na to natáčet, ještě z toho bude pár dílů, ale říkal jsem si, že by možná bylo dobrý potom to pozastavit a nechat si to až na nějakou pokročilejší fázi vývoje této hry. Co si o tomhle myslíte, můžete nám napsat dolů do komentářů. Na 3. místě se nerozhodně umístily dvě hry a jedná se o City Skylines a The Sims 4. Tady myslím, že to je jasný, to jsou hodně žádané série, to rozhodně ukončovat neplánuju, to bude dál pokračovat. A na 2. místě se nerozhodně umístilo GTA 5 a Farming Simulator 15, což jsou taky hodně žádané série a to bude normálně taky dál pokračovat. No a na 1. místě tu máme klasicky Euro Truck Simulator 2. Ano, už dlouho, možná 2,5 roku snad už na to natáčím a pořád se to drží vždycky první příčky, snad v každé anketě to vždycky bylo první na prvním místě, takže Euro Truck Simulator 2, nebojte se, to bude 100% pokračovat. A rozhodně, až vyjde i American Truck Simulator, tak na ten plánu taky natáčet. Vím, že někoho asi zklamalo, že některý z těch sérií byly ukončený, ale prostě nedá se nic dělat, protože už toho bylo opravdu hodně těch sérií a potom ty pravidelné série už nebyly ani moc pravidelné, protože prostě nebyly skoro vůbec moc často, takže myslím si, že to takhle bude nejlepší a že bude lepší, když se budu moct věnovat méně sériím víc než hodně sériím a málo. Myslím si, že to opravdu bude takhle nejlepší. Tím pádem to vychází tak, že po dohrání Emergency 5 bychom měli už jenom 8 sérií a eventuálně, kdyby se potom ukončilo ještě, nebo pospíš pozastavilo Stranded Deep, tak by tím pádem bylo už jenom 7 sérií. Což si myslím, že už je takový optimální počet, protože to vychází jedna série, vždycky jeden díl z té série týdně. Neříkám, že to tak přesně bude, spíš to bude tak nějak různě rozmístěný, ale přece jenom si myslím, že se to bude takhle líp stíhat a že to bude takový lepší. Ale uvidíme ještě, jestli Stranded Deep se třeba pozastaví, nebo jak to bude. Další věc, o který bych chtěl mluvit, tak jsou HTML stránky. My sice teď máme naše oficiální stránky, ale ty jsou dělané v Adobe Muz. A co jsem dělal jako závěrečný projekt na jeden předmět do školy, tak jsem dělal zrovna oficiální stránky v HTML naše, takže a celkově i v CSS a v JavaScriptu, prostě vlastně udělaný a vytvořený stránky. Vím, že jsem o tom už určitě mluvil v nějakém syncastu, ale tady chci teďko jenom říct, že už to hodně v brzký době bude zveřejněna tadyhle ta verze těch stránek. Najdete tam normálně všechno, co jste našli na těch současných stránkách, ale bude to zpřehledněnější a celkově taky poladěnější. A myslím si, že tím, že to je vlastnoručně napsaný, takže by to mohlo být i líp optimalizovaný, ale to se uvidí. Každopádně se na to můžete těšit a určitě
určitě se o tom dozvíte na naší Facebook stránce, kterou máte dole v popisku videa. Dále bych chtěl mluvit o YouTube Gaming, což je nová herní síť od YouTube, od Google, a mělo by to konkurovat Twitchi, ale zároveň by to mělo zahrnout třeba i let's play, gameplay a různý prostě herní videa, nejenom streamy, takže myslím si, že by to mohlo být hodně zajímavý a je to věc, na kterou jsem hodně zvědavý. YouTube Gaming by mělo být spuštěný někdy v průběhu léta a určitě bych chtěl být mezi prvníma, kdo to vyzkouší, a jsem zvědavý třeba, jestli tam bude nějaký vyšší nastavení kvality, jakože bude moc člověk třeba streamovat ve vyšší kvalitě, nebo jak to všechno bude. Každopádně mohla by to být dobrá věc, protože tam bude vždycky určitá hra, která tam bude mít vždycky různý let's play u sebe přímo, bude to jako by měla každá hra svůj kanál a tam prostě budou od různých uživatelů různý let's play, různý streamy zobrazení, který se přímo streamují, a něco podobného jako prostě máte na Twitchi. Jsem na to dost zvědavej a myslím si, že vzhledem k tomu, kolik YouTube má teďkon uživatelů a kolik uživatelů má Twitch, takže YouTube Gaming Twitch naprosto převálcuje. Ale je to můj názor a jenom si to tak předem říkám, že by to tak mohlo být, ale docela to tak očekávám. Už jenom když si to tak vezmeme, tak která věc, do které se Google pustil, tak nemá největší podíl na trhu. Ať už je to YouTube, ať už je to mobilní systém, nebo ať už je to skoro cokoliv. No dobře, máme tady výjimky, jako jsou třeba Chromebooky a jako je třeba Google Plus a takovýhle. A je fakt, že i tak by to mohlo dopadnout, ale já tomu osobně držím palce, protože si myslím, že by to mohlo být hodně dobrý, ale to všechno ukáže čas. OK, ale pro tenhle ten Simcast to už bude všechno. Já sice budu teďko následujících 14 dní pryč, ale jak už jsem říkal, tak budete mít videa normálně, plus se můžete odtamať těšit na různý speciálnější random vlogy, taky bych tam chtěl něco speciálnějšího natočit, někde zvenku a tak, třeba nějaký speciálnější vlogy, to se všechno uvidí, kolik na to bude času, jaký tam budou možnosti a tak dále. A taky bych tam hrozně rád udělal nějaký stream, ale to se uvidí, jestli tohle to vyjde, ale určitě se o tom dozvíte na naší Facebook stránce, kterou máte dole v popisku videa, dále tam máte webovou stránku, která buď je už tam ta HTML verze přímo zveřejněna, anebo je tam ještě ta původní verze s Adobe podle toho, kdy se na tady to video díváte. Já se na vás budu těšit u dalších videí a čau.